dobrý hardware. A co software? Ahoj, já jsem Pixel. Já nemám rád škatulkování. To, že mám rád počítače, neznamená, že nedělám nic jiného. Já dělám spoustu věcí. Já čtu, chodím na výstavy. Teďka jsem byl nedávno na krásné výstavě, jmenovalo se to Invex a tam se mi strašně líbila anketa Diamantový oko, kde diváci hlasují pro ty nejlepší produkty a tam jsou hodně vytuněný hračky a to pořadí na těch prvních místech finálově bylo grafák, bezpečák, digiťák, kompakťák, USBčko, LCDčko, DVDčko, noťák, procák, myšák a na 10. místě, to vás rozbije, demarkační zařízení pro VPN připojování OptiSwitch 930. Má tady někdo rád počítače? Já vás moc nevidím, ale já mám rád počítače dlouho a rozumím tomu. Jako dobře, ale co je demarkační zařízení pro VPN připojování OptiSwitch 930? Slyšel o tom někdy někdo? Já vůbec ne! Takhle. Já samozřejmě znám demarkační zařízení pro VPN připojování OptiSwitch, ale 930 čeho, nebo kde 930, jako, nebo jich je sériově zapojených 930, masakr. To by ani nešlo napájet. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Mně se občas zdá, že mi lidi vůbec nerozumějí, ale někdy zase mi přijde, že já nerozumím jim. Minulý týden mi volala jedna holka, že má rozbitou DVD vypalovačku, že si jí tam zaseklo dívko a nejde ven, tak jestli bych se jí na to nepodíval. Ona samozřejmě neví, že každá mechanika má manuální odvírání, ale tak jsem si řekl, dobrý, já tam přijdu, bude to easy. Tak jsem tam přišel a říkám, kde máš tu zaseklou štěrbinu a ona mi vzala ruku, dala si jí takhle sem a říká tady. To tomu jsem nerozuměl. A říkám, ty jsi asi celá nějaká zaseklá, ne? Tam by se ti DVDčko nevešlo. A ona říká, vešlo. Tak říkám, to je blbost, když by si se řízla. A ona říká, no právě. My jsem si jí zeptal, jestli má manuál k té mechanice. Neměla, ale já to naštěstí znám, oni jsou ty mechaniky všechny stejný. Tak jsem vyndal šroubovák, protože ono, každý ten počítačový šuplík má pod tou velkou štěrbinou dole takovou dírečku a to je právě to manuální odvírání, když to tam něco šprajsne, tak jsem zkusil tím šroubovákem, respektive když jsem na to koukal, tak tady je to naopak, jo, tady pod tou štěrbinou není nic a dole nahoře je takovej výběžek, vypouklej jako LED kontrolka u resetu. LED kontrolka bude se tu.
No tak jsem to zkusil jenom šroubovákem, jestli to je jako pod proudem a bylo, celý ten šuplík se zatřás. Tak jsem to pošteloval pořádně tu kontrolku. Šteloval jsem to, až to DVDčko zaseklý vyjelo, ani nebylo moc poškrábaný. Teď ona měla jako velikou radost, hrozně tak rychle dejchala, úplně až jako měla, asi to bylo nějaký oblíbený dívko. No tak, a pak začala něco říkat, ani to nedořekla, řekla, já jsem se udělala, a teď nevím co. A tak jako má dívko zpátky každopádně a já tam jdu zítra znova, pač mi volala, že má hrozně zlobivý disky. Tak si na to podívám a dala mi novou přezdívku Poštelák. Tak mám nový nick.